V minulém videu jsme se zabývali odmocninami a v tomto videu bych chtěl napřed tedy jednak ty úvahy nějak shrnout a pak se podívat na jeden mírně složitější příklad. Takže napřed musíme číslo, pokud určitě, pokud je třeba v algebraickém tvaru, tak ho musíme převést na tvar goniometrický, protože pak jsme vycházeli z Moivrovy věty. Takže když máme z jako nějaké kosinus, z odmocnina, teda z se rovná absolutní na z krát kosinus phi plus i krát sinus phi, standardní goniometrický tvar, tak pak odmocnina z bude to, že odmocníme tu první část a pak druhou část, čili odmocnina z absolutní hodnoty z krát, a teď použijeme tu Moivrovu větu, a my jsme tedy, kdyby jdeme druhým směrem, čili máme kosinus phi půl plus i krát sinus phi půl. No. A nebo si také můžete si představit, že přímo jako kdyby, když používáme tu Moivrovu větu, takže to na to, na co to umocňujeme, je jedna polovina. Víte, že odmocnina z se dá zapsat jako z na jednu polovinu. A tady máme zase, když odmocňujete součin, tak můžete odmocnit každého činitele zvláště. Tady odmocníme normálně reálné číslo, odmocníme v pohodě. A tady to komplexní číslo, na to využijeme tu Moivrovu větu a máme n krát phi, tak to n můžete vzít, že je to jedna polovina. My jsme se tady bavili o tom, že n je celé číslo, ale ono to tedy platí pro všechna reálná, mám dojem. Nejsem si tím úplně jistý, ale myslím, že ano. A tady vidíte, že tady tuto úvahu rozhodně můžeme použít. My jsme se zabývali jakoby tím směrem, proč to platí z toho druhého směru, jakoby z toho tvaru cílového na ten tvar, ze kterého vycházíme, ale vidíte, že když tady si to enko tady představíme, tak nám to sedí. Máme jednu, na jednu polovinu a tady dostaneme zase phi půl. No a teď se podívejme na nějaký příklad, kde bychom se tady tu znalost nějak mohli. A ještě jsem zapomněl samozřejmě na to se nejčastěji zapomíná, na to, že ty odmocniny jsou dvě. A pokud jste viděli minulé video, tak víte, že to je plus, minus a teď ta a tak dále. Jsou to opačná čísla. Takže na to rozhodně nezapomínat, tak jako jsem na to teďka zapomněl já. Je to důležité. No, podívejme se na nějaký konkrétní příklad. Zkusme třeba zjistit odmocninu z 1 méně i. 1 méně i je docela přijatelné komplexní číslo. Napřed to číslo 1 méně i musíme převést na goniometrický tvar. Tak, pojďme na to. Máme 1 méně i, 1 méně i, chcem převést na goniometrický tvar, takže nejdříve zjistím absolutní hodnotu. Absolutní hodnota z tohoto čísla 1 méně i bude rovná, že máme a plus b a zjišťujeme absolutní hodnotu, tak si možná už pamatujete, je to odmocnina z a na druhou plus b na druhou. To je absolutní hodnota. Čili jak budeme postupovat? No, umocníme jedničku na druhou a plus minus jedničku na druhou. Tak. No, jedna na druhou a i minus jedna na druhou jsou rovny jedné, čili jedna plus jedna celé pod odmocninou a to je rovno odmocnina ze dvou. Tak to je ta absolutní hodnota. Známe absolutní hodnotu, že je rovna, víme, že je rovna dvěma. Tak ji vytkneme a dostaneme, asi to ještě můžu napsat sem, odmocnina ze dvou, když vytkneme, tak dostaneme 1 lomeno odmocnina ze dvou, 1 lomeno odmocnina ze dvou, minus 1 lomeno odmocnina ze dvou i. No. A to usměrníme, aby jsme to lépe viděli, tak když usměrníme zlomek 1 lomeno odmocnina ze dvou, to znamená rozšíříme odmocninou ze dvou, tak v čitateli bude odmocnina ze dvou a ve jmenovateli bude odmocnina ze dvou krát odmocnina ze dvou, což je rovno dvěma. No a to stejně uděláme s tím druhým číslem, ale to je stejné, takže zase odmocnina ze dvou lomeno dvěma i. No a teď chceme tady tyto hodnoty odmocnina ze dvou lomeno dvěma nahradit kosinem a sinem. A nejdříve si ale musíme uvědomit, ve kterém kvadrantu ten úhel bude ležet. Takže, když tady máte složku reálnou, tady složku imaginární, tak
vidíte, že reálná složka je kladná, čili to bude, bude to buď první nebo čtvrtý kvadrant. První nebo čtvrtý. No a složka imaginární je záporná, to znamená tato poloosa, neboli třetí nebo čtvrtý kvadrant. No a musí samozřejmě obě dvě plnit zároveň, čili to bude kvadrant čtvrtý. Čtvrtý kvadrant, v něm bude ležet náš úhel. No a nejdříve zkusme zjistit tu základní hodnotu, která leží v prvním kvadrantu. Pokud znáte, či tu hodnotu, která je z těch známých, když máme kosinus, znamenáme si tu jako třeba fi nula, že má být rovno odmocněna ze 2/2, tak pak fi nula je rovná, to je jedna z těch známých hodnot, tedy je to 45 stupňů, napíšeme jako pi čtvrt. A teďka, jaký úhel tedy bude fi, když má ležet ve čtvrtém kvadrantu? Bude to 2 pi minus fi nula, čili minus pi čtvrt. A to, co jsem teď udělal, já doufám, že to vám není nějak neznámé. Když máte jednotkovou kružnici, tak čtyři hodnoty vždycky mají stejnou absolutní hodnotu. To jsou tady tyto. Vždycky v nějakém obdélníku ležící. Když tady máme nějaký úhel fi, tak tento úhel je 180 stupňů minus fi. Oni mají, kdyby tady máte fi, tak on je od té kladné polosy vzdálený stejně, čili kdyby odečtete to fi. Tady máte nějaké fi, tak to fi tady odečtete od 180. No, tady by bylo 180 stupňů plus fi a tady máte dvě pi, tak 180, když už to píšu pomocí těch stupňů, tak 360 stupňů minus fi je ten čtvrtý úhel tady. No, a my víme, že ta základní hodnota je fi, ale že má ležet ve čtvrtém kvadrantu. Čili absolutní hodnotu jako známe, absolutní hodnotu, ale potřebujeme protože jako by ta absolutní hodnota by byla odmocněna ze 2/2. No, ale nás zajímá, kdy, aby měl konkrétně ty správná znamínka, aby kosinus byl kladný a sinus záporný. Kosinus je kladný a sinus záporný, aby platil oboje, musíme být ve čtvrtém kvadrantu. Takže 2 pi minus pi čtvrtin je úhel fi, takže fi je 7 čtvrtin pi. No a teď můžeme tedy to naše číslo 1 minus odmocněna ze 2, teda 1 minus i, přepsat jako, teď tady máme odmocněnu ze 2, to je absolutní hodnota, a teď krát kosinus toho úhlu, který jsme z toho argumentu, zjistili jsme, že 7 čtvrtin pi, plus i krát sinus, a zase ten stejný úhel samozřejmě, 7 čtvrtin pi. To byl ten náš první úkol, který jsme potřebovali splnit, že to převedeme na geometrický tvar. A teď už tady tu samotnou odmocninu. Takže chceme zjistit odmocninu z tohoto čísla, 1 méně i. Tak, odmocníme tuto část a pak tuto část. Tak, napřed odmocninu ze 2, když odmocníme. No to bude čtvrtá odmocnina ze 2. Pokud vám toto není jasné, tak si to zkuste představit jako mocninu, protože odmocninu ze 2 můžeme zapsat, odmocninu ze 2 se zapsat jako 2 na 1/2. Takže pokud máte odmocninu z odmocniny ze 2, tak je to 2 na 1/2, to celé na 1/2. Což je 2 na 1/2 krát 1/2, to je to pravidlo mocniny, nebo jak se mu říká. 1/2 krát 1/2 je 1/4, čili 2 na 1/4. To je čtvrtá odmocnina ze 2. Takže máme čtvrtou odmocninu ze 2. A teď musíme ještě odmocnit tuto část. Tak. UL prostě zmenšíme na polovinu. O tom jsme se bavili mnohokrát v minulém videu. Takže 7/4 / 2 je 7 osmin. Takže 7 osmin pi plus i krát a zase sinus
sedmi osmin pi. No. A nesmíme zapomenout na to, že ty kořeny budou dva, bude kladný a záporný. Čili plus minus. Plus minus. Takže odmocnina z jedna méně i, tady bude, tak, je plus minus čtvrtá odmocnina ze dvou krát kosinus sedmi osmin pi plus i krát sinus plus i krát sinus sedmi osmin pi. To je výsledek. Šlo by to převést do, a obvykle se to dělá, že když máme takhle geometrický tvar, tak ho převedeme do algebraického tvaru. Jenže 7 osmin pi pro kosinus ani sinus není žádná známá hodnota. Je to číslo iracionální, čili s nekonečným periodickým rozvojem. Takže buď bychom to museli nějak zaokrouhlit, tak to už je lepší nechat takhle. A je teda ještě jedna možnost, šlo by to pomocí různých odmocnin, pod odmocninama tak přepsat, když byste využili vzorec pro kosinus polovičního úhlu, protože 7 osmin pi je úhel poloviční, kus 7 čtvrtinám pi. A my víme, že kosinus 7 čtvrtin pi je odmocnina ze dvou lomeno dvěma. Z toho jsme vlastně vycházeli. Takže pokud se podíváte do tabulek nebo si pamatujete vzorec pro poloviční úhel, tak to lze přepsat, když za to kosinus toho původního úhlu dosadíte odmocnina ze dvou lomeno dvěma. Ale moc pěkné číslo to nebude, to vám můžu zaručit. Takže já bych to nechal.